Já tobě, Jirko, vím, že jsi vystudoval vysokou školu, obor Ano, je to pravda. matematika a zeměpis. Nějakou krátkou chvíli jsi i učil na Ano. střední škole nebo základní škole? Základní škole, no, no, no. Na základní škole, ale tohle, jak jsi mi říkal, že tě moc nebavilo. Tak. A já mám vlastně taky vystudované pedagogické vzdělání, takže oba dva víme, že v tom nejsou žádný moc velký peníze. Tak. A pak se teda vrhl do podnikání? Tak, do podnikání to tak. Tam jsem zjistil vlastně, že to zase tak není tak jednoduchý podnikat, schánět klienty, takže postupem času jsem hledal víc stabilnější práci, ať už to bylo telefonní operátor u Vodafonu, kde jsem se naučil komunikovat s lidmi, se zákazníky, prodávat jim služby. Případně potom jsem střídal zaměstnání, ale nakonec jsem se rozhodl, dostal jsem se vlastně k tomu, že spolužák z Gimplu mi doporučil, když mi bylo nejhůř, doporučil, hele, nauč se cashflow hru, tak jsem neváhal, říkám, tak není co, jakoby... Cashflow hra, promiň, že ti skáče, že cashflow hra je ta hra od Roberta Kiyosakiho? Přesně tak, to je jakoby hra, jak... Jak vybřednout z krysího závodu. Z krysího závodu, jak začít budovat svůj pasivní příjem. To se mi jakoby líbila ta knížka, plus i ta hra naživo. A na té hře jsem poznal Nelu Kvasovou, ta mě doporučila Cashflow Summit v Olomouci, kterou pořádá Tomáš Dražil. A tam jsem se setkal s investory, kteří už měli zkušenosti. Tam mě zaujal pan Martin Cakl z Sadolu a jel jsem na jeho školení a mě naučil, jak investovat do nemovitostí, konkrétně do orné půdy, co se mi zalíbilo a pak jsem to začal praktikovat v praxi. Takže jinak řečeno, od té vysoké školy do koupě prvního investičního bytu uplynula docela dlouhá doba? Dlouhá doba, no. 10 no. let? 10 let, možná, no, no, možná ještě no. víc? Zhruba 10 let je to tak. Takže no. ty si svou první investiční nemovitost koupil před 3 lety, ano. pokud se nepletu. Od té doby si koupil a prodal víc než 9 nemovitostí. Ano. Na každé nemovitosti si něco vydělal, ano. a něco se u toho naučil. Tak. A mě by právě zajímaly tvoje zkušenosti a vůbec, uh-huh. co ti to investování dává, naopak, co ti třeba bere a proč ti to celý jako dává smysl a proč ses uh-huh. rozhodl, že ve svým zatím volným čase, protože stále jsi zaměstnaný ano. a do toho ještě podnikáš. Tak proč jsi vlastně rozhodl věnovat svůj čas tomu investování do nemovitostí? Tak zajímalo mě to, že jsem se naučil, jakoby, že tam je vždycky jakoby větší zisk, než dejme tomu ze zaměstnání, než z toho podnikání. A že to je, jakoby, když člověk ví, jak probíhá ekonomický cyklus, tak to má kdykoliv jakoby, nakoupit i prodat v tom cyklu. Ať už to je, jsou to akcie nebo nemovitosti v tomhle tomu, že tam je pro mě jakoby, se tam dá jakoby spousta získat, než jakoby normální běžnou prací, jako každý člověk, co chodí do zaměstnání, s tím, že se tam může přivydělat i na důchod, což mě jakoby na tom strašně jakoby baví, v tomhle tom směru. Jirko, do jakých typů nemovitostí investuješ? Tak začal jsem ornou půdou, kde jsou jakoby nejnižší jakoby vstupní investice pro začátečníky, tam to je v řádu 10 000 korun, kde se dají vydělat jakoby tyhle ty větší pak peníze a postupem času jsem začal na úvěr třeba další nemovitost, to byl byt v lokalitě, která byla jakoby levná pro mě a takže to jsou tyhle ty typy nemovitosti, ortná půda, byty, případně zahrada, co jsem dokoupil, co mě zbylo z orné půdy, takže to jsou tyhle ty menší jakoby nemovitosti. A pokud se budeme držet té orné půdy, ano. pojďme být konkrétní, jak takovou ornou půdu najdeš, jak ji vyhodnotíš, že je to jako dobrá investice a jak ji koupíš? Mohl bys popsat vůbec ten postup, ten proces od začátku? Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz